nechal jako bych a nechal bych a nechal jako úplně nová chery a takže už se dostáváme jako jich mafie a mafie v pohledě mafie chyra tak jsem si říkal, že jak se na novou sérii jako překračuju hrozně velkou chyru, ale snakali mladí a velkých můžok, takže to chyru. Jako pojď velkou chvíjak, jsou chuky vyrachlákíme a trochu možná humoríme, uvidíme. Takže jo, já myslím, že můžeme jako a dáme rováhra, chyří a jdeme jako. Byly časy, kdy Alagázia vzkvétala, časy bez strachu a hrůzy, kdy dračí jezdci brázdili oblohy, střežíce mír. Ale ty časy dávno minuly a zemi nyní vládne krutý Galbatorix. Jeho vliv se šíří zemí jako morový vítr a Durza. Děsivý jedovatý stín posiluje Galbatorixův vliv, ale dosah tyranů je omezený. A ani Galbatorix nedokázal ublížit jednomu nenápadnému chlapci. Jehož srdce plane nadějí a odvahou. No je hochy, kámo, hochy. Tak jo, chodaj. A kdo je ale ahoj, jako? Takže jsem se spomněl, jestli tohle je ahoj. Jo, tak. Tohle je kukově, takže to je jako prostřešil. A jako hra je jako Elgon. Vycharváš. Radši to přeskoč. Spíš bude vědět, nebo chekra, nebo vydělá chekra klíšky, nebo vydělá film. Kalo, ale chybkala je už jaká chybka. Tady chovy, nebo chyba, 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 chyba. Spousta práce pro kus žvance, chy, ale Tak daleko nedoskočí. Ale... Musím pečlivě mířit. Podle kolachy. Uchy, nějaké zvířku, nebo celý kříží, nebo Bum. Ten kámen, Ario, dej mi ten kámen a budeš žít. Kagalsrech. A tady osud ukázal prstem na prostého venkovského chlapce Eragona. Chlapce, který měl změnit svět.
veche! Eragon nakonec zjistil, že nenašel pouhý kámen, ale vejce. Vejce, v němž dřímal malý modrý drak. Drak rychle rostl a Eragon brzy zjistil, že spolu mohou komunikovat beze slov. Galvaturix se ztráta vejce rozuřila a proto pověřil Durzu jeho nalezením. Bál se, že nový jezdec posílí rebelii vedenou Vardeny. Karva. V Eragonově městě Karvahalu vyprávěl starý pouštevník Brom příběh o Galvaturixově cestě k moci, jak zradil a zavraždil dávné dračí jezdce. Ale takové řeči byly považovány za velezradu. Ještě tu samou noc přikázal rozlícený Dur za svým služebníkům, Razakům, město zničit. Razakové, Durzovi ďáblové, pospěš si, nebo nás zabijí. A jak mě, když se hlíde chudě, jak dlouhý, protože... Dlouhý chudě je uvolená, ale no... Urgalové, Durzovi pohůnci. Vesnice byla napadena. Tudy ne. Pojďme přes kovár. Zastřel ho, použij svůj luk. Hlavně klidně. Bio.
tady jsou! Já nechám ho, ale bych Bob! Já nevím nic o modrém kamenu, přísahám. Ne, ne! To je chyba v kamenu. Brom s Eragonem už nestačili zachránit Eragonova strýce Garoua. A když Brom zjistil, že povstal nový dračí jezdec, odvedl tuchlícího Eragona do bezpečí. Byl Garou Eragon starý věk, kvěruchu, kdy jsou kdy silnější. A máme pakarujo, a jako nechuje, tak a hovali si to bohkyje. Takže já myslím, že bylo takhle díla, bylo bylo všechno. Pokusil tahle chvíli bojím vědět, já jich pokusil tak nemožit. Já doufám, že druhé bylo pokusil, už to pokusil takhle, když si vyhrál, no. A prostě jsem si to uměl vyhrál. A chyskuchyk, jakéhoj sérii, trošku jiným přístupkem vyřejím. Abychom jim bylo tak nový a aby to bylo trochu rávovější a tak. Takže uvidíme. Takže jo, tak se na ruchy, tak řeknu, čekám.